Dneska je pondělí 27. června 2016 a já právě stojím na místě, kam byl můj sen se podívat už od dob, co jsem jako malej koukal na čarodějky v televizi. Každopádně tomu se sem dostat předcházela spousta věcí a jednou z nich byla například pochybná hotelová snídaně, odjezd našeho motelu ve Fresnu, nástup do auta, cedule, medvídek půl, cedule San Francisco a San Francisco. A tady někdy bych ten rychlej sestřih zastavil, protože si myslím, že by to byla velká škoda vás ochudit o to všechno, co se nám dneska stane. Každopádně moje první dojmy na San Francisco jsou ultra mega skvělý. Na první pohled se mi to tady líbí třeba milionkrát víc než LA. A celkově jak jsme projížděli, mi to hodně připomínalo Amsterdam v tom, že v tom městě není hezká jenom jedna konkrétní část nebo centrum, ale že to město je hezký jako celek. Každopádně už od doby, co jsem se jako malej koukal na čarodějky, byl můj sen se sem podívat, takže se moc těším, až se to tady celý projdem a pojďte se mnou. Zatím jsou moje dojmy z celého San Francisca naprosto na jedničku. Je to tu krásný, celý to město je hrozně ve stylu, je tu úžasný počasí a ještě ke všemu je tu strašně moc kopců, takže skoro z každé ulice máte úplně epický výhled na celé město. Jako třeba tenhle výhled. Tohle barbecue je tak dobrý, že je mi normálně líto ho sníst. Pane bože. Tak jo, oběd byl úplně skvělý a teď už jedeme k té největší ikoně v celém San Francisku a to ke Golden Gate Bridge. Já nemám slov upřímně, Golden Gate Bridge je jeden z mých úplně obrovských snů a jsem tak strašně šťastný, že tu můžu být. A samozřejmě nebejt vás a nebejt toho, že byste se koukali na moje videa, bych na tomhle místě být nemohl, takže si myslím, že to bude perfektní místo, proto vám za to hrozně poděkovat. Každopádně se jdem teďka posunout dál na nějakou další vyhlídku, ale tohle to do konce života nezapomenu. Momentálně jsme na další vyhlídce, ale zase to strašně fouká a je mi už úplně šílená zima, ale musím to vydržet, protože za tenhle pohled to fakt stojí. San Francisco.
Tak jo, už je další den, včerejšek byl krásně strávený u Golden Gateu a v centru a dneska se jedeme podívat na jednu z těch největších atrakcí v celém San Franciscu, a to na pevnost Alcatraz, která kdysi sloužila jako věznice. Věřím, že to místo všichni určitě dobře znáte a já si myslím, že to bude 100% mega zajímavý se tam jít podívat, takže jdem na to. Tak naše krásný plány návštěvy Alcatrazu nám narušilo to, že když jsme se šli teďka zeptat, jestli mají volný lístky na dnešek, tak nám řekl, že mají vyprodáno do příštího měsíce. Takže to jsme úplně nedomysleli a jelikož jsme přímo tady už zaplatili parkovní za $37, tak jsme si řekli, že tady auto necháme zaparkovaný a budeme se někam projít. A uvidíme, kam dojdeme. Kdybych měl porovnat, jak to vypadá v centru San Francisca a v centru LA, tak je San Francisco fakt hodně odlišný. Když jsme byli v centru LA, tak tam prakticky nebyla ani noha, lidi byli někde zalezí v těch mrakodrapech a ani nebylo na ulici moc co dělat. Když to v San Francisco to fakt žije, tady hrozně moc lidí, hrozně moc zeleně. Jediné, co je v San Francisco trošku nevýhoda, je to, že tady sice je 20 stupňů, ale fouká tady od oceánu tak studený vítr, že si připadáte spíš jako kdyby tady bylo tak 12. Darling, you can find me close to you. What's the rush? Darling, take your time. Tak jo, prohlídka města je za náma a s tím i vlastně celý San Francisco, protože teď už se musíme přesouvat zpátky směr LA, odkud zítra poletíme do New Yorku. Takže čas kvapí, jedeme. Watching as the sun drops, every word I say to you is true. Tak jo, tak akorát jsme dorazili do Lancasteru, což jak už jsem říkal, je městečko kousek od LA, kam zítra pojedeme, abychom my letěli do New Yorku. Myslím si, že to je ideální místo pro to, abychom ukončili tenhle vlog. Každopádně doufám, že se vám líbil tenhle vlog ze San Francisca. Určitě se těšte na vlogy z New Yorku a ze všech dalších míst, které tady v USA navštívíme, i když New York bude poslední, ale to je jedno. A zatím se mějte. Ahoj!